Ach, prapodivná matičko Rus, pokouš duši se z tebe šíří. Vůbec nejkrásnější země kus je ten daleko na Sibiři. No dva poutníci prudkou vánicí, jeden z nich občas zapadne do závěji. Svůj osud vzteklé hanící ti dva spolu rozprávějí. Abych pravdu řekl, viděl celkem hovno. Naděždo Ivánovno. Mně přijde, že jsme někde úplně v piči. Lve Nikoléviči. No ono spíš na Sibiři ve vinanství, ale ono to tomu rovno. Dež jde na to panství, jak zbrznou, jak sobolí hovno. A pohni sebou ty kůželína. Vrátěš si, jak je Evžena Onegina. Když Puškin ještě šetřil slova. Když se podíváme třeba na Lermontova. Ten už je dlouhej hezky. Ale co teprve Dostojevský. Tomu až vydají celoživotní dílo, tak by nám v té přírodě aspoň vůbec něco zbylo. Tolik dřeva by člověk nales. Chudák amazonský prales. A náhle, když jsou poutníci k smrti vzdavení, se v dálce začerná stavení. A stejně jako odsouzené na popravčí káře, je ozářila rudá záře. Nikde nikdo, cítím lest. A soudruzi, práci čest, taky vás jsem poslal car pro odlišných politických názorů pár. Nebojte, už tu plánujeme mnoho nocí, jak se my dostaneme k moci. Kámo, tvým kecům rozumím starou belu. A proč to svítíte červeně, jako kdyby šel do bordelu? Protože červená je barva carova pádu. Bude svatá, až my převezmeme vládu. Jo, takže vy se chcete dostat k moci a zkusili jste revoluci. Soudruhu, ty jsi genius, ty musíš nás, mezi nás patřit. Je moc chytrej, po revoluci ho budu muset zavřít. Ale abych se představil, jsem velký bard hrdiný Henin, jméno je Vladimír Ilič Lenin. A společně roztrháme cara na cucky, že, Lve Trocký? Cara společně vznik, řekl Josef Stalin Vysarionovič. Tak bychom budovali toho přátelství mosty, já jsem hrabě Lev Nikolajevič Tolstý. Nečekal jsem, že budete radosti, až mým příchodem na kotrmelce, ale proč jste mě svázali do kozelce? Protože jsi kapitalista, buržou, žid, autolšič, pracující lid. Au. No snálí nás vině, co se jenom válí. Líně. Au. Pustíte mě? Ne. Prosím. Ne. Ani teď? Sorry, jako. Leně, tak abychom zatím našem udělali bodku, mám tady pro tebe vodku. Tak teď jí sem okamžitě dáš, jinak uvidíme, co tvé tělo snese. Mám řízeně kapitalistu po práci v lese. Takových budou v Gulagu mraky. Drž hubu, Trocký, abys tam neskončil taky. Aby se stali nehrozně, ale hrozně nepletl. To se radši podíváme, jak v Mexiku dýmem, povukate petl. Aby nám jednou nepřišla zpráva, že je trochu moc bolí hlava, taková srpem či cepem rána do království nebeského brána. No tohle si Karl Marx vidí, když se církev je opium lidí. Natažená struna na kolem krku zbala lajky, vystřelení do vesmíru místo lajky. Tak dost, Staline. Já jsem tady šéf a můj zástupce je tady lev. Jsme bezstřídní společnost, každý si může říkat, co chce, že? To je pravda. Ale ty drž hubu, Gruzinče. No tak se možná z Gruzie, ale byl na vrcholu slávy, tak z tebe, Lenine, bude jenom mumie. Ne, vy si vykecáte, chcete ten chlast? V mém těle se není těší každičkým bioblast. Já jsem nevěděl tehdy, co tam dát, a mě bylo 17, tak jsem tam dal tohle. Tak prosím, píte soudruzi, dnes jsou šlechtici ti druzí. A tohle spolehá každičký Rus, když je mu zle. Na zlaté pravidlo vodka vyřeší vše. Děkuji.